Dobrý den, já vás vítám u představení grafického kabinetu s námětem grafického cyklu Smrtelných hříchů malíře a grafika Jamese Ensora, který se odehrává ve čtvrtém patře Veletržního paláce. James Ensor, jehož grafický kabinet tady dneska představujeme, patřil bezesporu k zakládajícím osobnostem světového umění přelomu 19. a 20. století, stejně jako jeho současníci, jako byl třeba Paul Gauguin, nebo Vincent van Gogh, nebo třeba Paul Cézanne. Víceméně vycházel ze základních impulzů impresionismu, ale směřoval ještě k dalšímu vlastně překračování takových estetických konvencí, zejména těch akademických, které platily na konci 19. století. James Ensor byl do jisté míry významem té své osobnosti srovnatelný třeba s norským malířem Edvardem Munchem, protože stejně jako on, a toto byl skutečně jeho přímý vrstevník, nejenom současník, vlastně tou svojí celkovou nekonvenčností toho díla přispěl k položení základů pozdějšího malířského expresionismu. V případě Jamesa Ensora bychom mohli mluvit i o tom, že vlastně položil dokonce i základy pozdějšího surrealismu. James Ensor nepatřil k těm osobnostem, které by si vlastně ty své umělecké počátky nějak vyvzdorovaly, jak tomu často bylo u některých představitelů třeba postimpresionismu a vůbec zakladatelů moderního umění. On bývá většinou považován za belgického malíře s anglickými kořeny a je tomu tak, protože jeho matka byla Vlámka, jeho otec byl Angličan a právě jeho rodiče, jeho už v 70. letech 19. století přihlásili na Akademii výtvarných umění v Bruselu. Ensor, dal by se říct, paradoxně byl osobností, která byla poměrně konzervativní, protože po návratu z těch akademických studií v roce 1880 se usídlil v domě svých rodičů a do roku 1917, než se přestěhoval, tam vlastně vytvořil většinu svého díla a de facto se dá říct, že jenom zcela příležitostně cestoval a poznával okolní svět. Podobně jako řada dalších průkopníků moderního výtvarného umění, i James Ensor byl zpočátku odmítán na těch oficiálních salonech, v tomto případě bruselských. A my víme, že to jeho působení velmi intenzivně spjato s takovou vlastně avantgardní bruselskou skupinou 20 Lván, která ovšem má jakýsi jako paradoxní, řekněme, dopad na Ensorovo umění, protože ačkoliv Ensor patřil ke spoluzakladatelům této avantgardní skupiny v roce 1883, tak později vlastně tato samotná skupina začala odmítat některá Ensorova díla, protože se až příliš ostře vlastně vymaňovala z těch zavedených estetických kánonů. Šlo vlastně o to, že základem té avantgardy bruselské skupiny 20 byla víceméně návaznost právě na ty podněty francouzského impresionismu, takže i James Ensor tady přicházel s malbami, které byly malovány volným rukopisem, děleným rukopisem, měly výraznou světelnou výstavbu, ale v průběhu 80. let se zdálo, jako kdyby Ensor z nějakých důvodů začal rezignovat vlastně na jakákoliv estetická pravidla a porušovat úplně veškeré hranice. My si tady dnes představujeme Ensorův cyklus smrtelných hříchů, tedy sedmi smrtelných hříchů. A je třeba říct, že tohle je námět, který je ve výtvarném umění, také ve starém umění velmi tradiční, ale James Ensor ho pochopitelně stvárnil velmi osobitým, invenčním způsobem, byť do značné míry navazoval i právě na jeho ikonografickou tradici. A k tomu je třeba říct, že to samotné označení smrtelných hříchů může být poněkud zavádějící, protože podle křesťanské věrouky ty takzvané hříchy smrtelné jsou
hříchy, které v podstatě můžeme považovat za jakési lidské slabosti, hříchy, které jsou východiskem dalších závažnějších hříchů, proto někdy také bývají označovány rovněž jako hříchy hlavní nebo hříchy kardinální, tedy nejsou to vlastně ty hříchy, dalo by se říct, nejzávažnější, ty nejsmrtelnější. Nicméně právě James Ensor do určité míry, dalo by se říct, navázal na, řekněme, tu zavádějící okolnost tady toho označení, protože ten svůj cyklus právě spojil velmi výrazně s motivem smrti a můžeme si všimnout, že téměř ve všech těchto vyobrazeních nějakým způsobem figuruje námět smrtky, tedy skeletu. James Ensor to udělal pravděpodobně proto, že chtěl zdůraznit právě ten motiv té lidské slabosti, toho, že vlastně člověk je slabý a smrtelný a ta smrtka, ten skelet zde hraje, řekněme, roli jakéhosi vlastně zesilovače těch jeho námětů. Paradoxně lze říct, že ať už byl vlastně v tom svém vyjádření James Ensor jakkoliv nekonvenční, tak přesto tento jeho cyklus do značné míry představuje určité alegorie. Byly to samozřejmě jako alegorie netradiční, alegorie, které využívaly různých dobových momentů, současných reálií, především ve spojení třeba i s nějakými staršími tradičními prvky, ale využívají prvek vyprávění, jsou tam příběhy, jsou tam symboly, jsou tam atributy. Když se například podíváme hned na ten první výjev, tedy vlastně tu alegorii pýchy, tak centrem toho námětu je jakási mužská postava v dobovém obleku, tedy zcela dobová, která se vyznačuje tím, že na jejím dekoltu jsou jakési zářivé šperky. Máme tady ale zároveň i prvky, které jsou velmi tradiční, jako je třeba ten námět páva, který tady vlastně spočívá na hlavě jedné z těch postav, tedy vlastně námět marnivosti a pýchy jako takové, nebo třeba i námět osla, lidské hlouposti. Zajímavý je určitě ten prvek jak té smrtky, nebo jedné z těch smrtek, která se snáší ke hlavě té ústřední postavy, jako kdyby jí chtěla korunovat nějakým vavřínovým věncem, což je pochopitelně naprostá ironie a sarkazmus v tomto případě. A stejně tak James Ensor vlastně tepe do těch lidských slabostí a drobných hříchů na tom dalším výjevu lakomství, který je vlastně velmi výpravný a kde ten základní námět toho lakomce, který je také poměrně tradiční, ještě doprovázen vlastně představou toho, co může následovat, vlastně jaké konsekvence takový hřích má a ty konsekvence mohou být velmi fatální, jak vidíme, a proto zase postava smrtky zde má naprosté opodstatnění. Například takový motiv závisti je u Ensora vyjádřen jakýmsi párem, možná manželským, který má dítě, z nějakého důvodu vlastně okolí toho páru jim to dítě závidí, což je způsob vyjádření té alegorie závisti, který je vlastně velmi netradiční. Je to zase takový Ensorův novátorský prvek a na druhou stranu, jak je právě pro toho malíře typické, jsou zde i motivy, které jsou poměrně klasické, jako je zejména ten motiv žáby, který vlastně patří k těm standardním symbolům alegorie závisti. No a když se podíváme ku příkladu na ten hněv, tak tady vidíme motiv, který je stvárněn velmi takovým výpravným narrativním způsobem. Je to jakási brutální potyčka, která ukazuje vlastně tu Ensorovu inklinaci ke karikatuře, která je úplně vyhrocená k sarkazmu a vlastně i k humoru v takové plné síle. Je to něco, co ve své době zcela určitě muselo šokovat. Je možné také poukázat na to, že zde Ensor kromě těch motivů, vlastně takových těch tradičních zbraní, jako je sekera nebo dýka a podobně, využívá i něco velmi moderního, to jsou tehdejší vlastně střelné zbraně. Tady vidíme v pravé partii toho výjevu dokonce motiv střílení z pistole, což v umění kolem roku 1900 ještě nebylo něco zcela běžného. Smilstvo je stvárněné Ensorem velmi zajímavým způsobem, a to především proto, že na první pohled vyvolává dojem jakési nedokončenosti. Právě taková nedokončenost byla něčím, čím James Ensor běžně překračoval ty dobové estetické konvence.
Smilstvo je zde stvárněno prostřednictvím postav dvojice milenců, která je zde v té pravé části výjevu. Zdá se dokonce, že ta ženská postava je na tom výjevu těhotná, jako kdyby zde Enzor chtěl vlastně vyjádřit to nebezpečí nechtěného otěhotnění, právě které bývá důsledkem smilstva. Tento pár doprovází taková skutečně jako mysteriózní až děsivá postava, která je opatřena drápy a opatřena jakýmisi křídly a zároveň kosou, čili zase jakási aluze na smrt, ale není to smrtka v tom pravém smyslu. Můžeme uvažovat o tom, že je to jakýsi symbol nebo spíše personifikace pohlavních nemocí, které zase představovaly jedno z nebezpečí, které bylo spojeno se smilstvem. To vše je zároveň v jakémsi kontrastu a ty kontrasty jsou pro Enzora také velice typické, vyobrazeno v prostředí, které vyjadřuje určité známky luxusu, jako je třeba baldachín nebo vyřezávané sloupky té postele. Možná, že ta jakási zjevná nedokončenost nebo ten pocit té nedokončenosti souvisí nejenom s konkrétní Enzorovou výtvarnou intencí, ale také s tím, že tento list, na rozdíl od všech ostatních v rámci toho cyklu smrtelných hříchů, vznikl opoznání dříve, totiž už v roce 1888, a byl to právě rok, ve kterém Enzor vytvořil vlastně zdaleka největší, řekněme, díl svého grafického umění. Tehdy skutečně jako hekticky zkoušel nejrůznější techniky, nejrůznější náměty, takže možná právě toto působení Enzorovy grafiky námětu smilstvo může být výsledkem také toho tehdejšího experimentování. Obžerství je námět, který u Enzora je vyjádřen poměrně standardním klasickým způsobem, to znamená prostřednictvím takové nějaké hedonické hostiny, jsou tam prostě hodující postavy, ale s tím značným rozdílem, že je zde Enzor opatřil ještě tím motivem vlastně zvracení, dokonce i dalšího vyměšování. Je to něco, co ve své době samozřejmě překračovalo i ty jako běžné zvyklosti v oblasti karikatury, bylo to něco naprosto provokujícího, něco, čím ten Enzor chtěl vlastně ve své vší nahotě právě vyjádřit tu lidskou slabost, a bylo to něco, co pro Enzora bylo vlastně charakteristické i na řadě dalších jeho grafik i obrazů. Výjev lenosti je u Jamese Enzora vyjádřen jakousi dvojicí spáčů, což je poměrně tradiční motiv. Tady ovšem ještě Enzor vytváří jakýsi pro něj typický kontrast, a tím je výjev z okna, kde vidíme nejrůznější denní činnosti, které vlastně tvoří protiklad k tomuto hříchu. Velice zajímavé jsou tady ovšem hlavně ty postavičky jakýchsi malých ďáblů, ďáblíků, kteří vlastně manipulují s těmi závěsnými hodinami, jakoby ve prospěch těch hříšníků, ve prospěch těch spáčů, a mohou symbolizovat jakéhosi ďábla v nás, který nás občas ponouká k nejrůznějším pokleskům, k nejrůznějším hříchům. Nakonec se můžeme podívat na list, který byl Enzorem vytvořen jako titulní list k celému cyklu a je známý pod názvem Smrtelné hříchy ovládané smrtí. Tady vlastně máme ve zkratce vyjádřeny jednotlivé smrtelné hříchy prostřednictvím jednotlivých postav. Je zde tedy figura s jakýmsi váčkem, což je evidentně lakomství. Dále tady máme dlouhovlasou ženskou postavu, což musí být závist. Někdy v tradici umění do těch vlasů byly i vplétány hadi, s tím se zde nesetkáváme. Jakýmsi vlastně partnerem této závisti je zde muž, který se vlastně domáhá přízně od této dámy, jedná se tedy určitě o personifikaci smilstva. Dále tady máme obžerství, figura, s čím si v ústech, může to být doutník nebo nějaký kus jídla. Dále zde máme postavu s tím atributem dýky, takže tady jde zcela určitě o hněv, a nakonec jakéhosi spáče v čepici, tedy opět lenost. A vylučovací metodou můžeme konstatovat, že nám zde vlastně zbývá ještě pýcha, která
která musí být vyjádřena tou postavou zcela vlevo. Ta je taková obskurní, nejasná, nevíme přesně, co tím vlastně Enzor myslel. Možná šlo o výsledek nějaké druhotné změny v tom grafickém listě a možná jde také o takovou jako velmi stylizovanou, velmi stylizovaného páva, který spočívá na vlasech jedné z těch figur, těžko říct. Je dobré si uvědomit, že ačkoliv James Enzor byl postavou, která získala určitou popularitu a renomé ve světovém umění v podstatě až před první světovou válkou, dal by se říct po roce 1900, tak české kulturní prostředí tuhle kontroverzní postavu vlastně vůbec nezanedbávalo a už v roce 1897 byl Enzor svými 7 malbami zastoupen na jedné z pražských výročních výstav, totiž na výstavě Krasouné jednoty, to je docela zajímavé, a také se mu v roce 1905 dostalo pozornosti na stránkách časopisu Moderní revue, kde bylo otištěno několik jeho grafik, které byly doprovázeny jakýmsi úvodním textem výtvarného a literárního kritika Arnošta Procházky. To téma smrtelných hříchů je v pojetí Jamese Enzora doprovázeno tím motivem smrti a možná právě proto vlastně tohle téma vícekrát rezonovalo v českém i světovém umění přelomu 19. a 20. století, protože ten motiv smrti, umírání, odcházení, který může být zase příslibem něčeho nového, byl vlastně jedním z těch hlavních témat umění přelomu 19. a 20. století. Takovými příklady jsou vlastně i další díla prezentována na tomto kabinetu, jako je třeba kresba Emila Hoárka nebo dřevoryt Josefa Váchala, po případě lept česko-německého umělce Josefa Hagenbarta. Právě i na těchto příkladech vidíme, že ten impuls Jamese Enzora byl velmi podstatný pro umění přelomu 19. a 20. století, jak z hlediska obsahu, tak samozřejmě i z hlediska samotných forem.